Ahoj, mám pro vás 5 osobních rad, jak přežít v biznesu. První, buďte drzí, ale vždycky s pokorou. Nezapomeňte se usmívat, neberte se věci osobně, nikdy neříkejte nikdy, nebo to nejde, ale vždycky se ptejte, jak něco můžete změnit. A ta pátá rada je, řešte věci v klidu. Mějte takový svůj osobní zen. Potom jsem si jistá, že dosáhnete úplně všeho. Díky.